Milí bakaláři, tenhle příběh se nestal mně ani nikomu z mé rodiny, ale myslím, že by vás mohl zajímat. Jistí manželé se rozhodli, že si v Polsku koupí nábytek. Tu skříň dáme tamhle. Ano. Přeschod dáme k lampě. Valendy dáme sem k tepelní. Jo, Evi, jak si přeješ? Herkut, kde je ten Emil? Valendu vedle ústředního topení. No to je teda nápad. Děti, vy víte, že vám zásadně do ničeho nemluvím, ale... Babi, co to máš na sobě? Snad nechceš jet s náma. Samozřejmě, že chci. Ještě nikdy jsem v Polsku nebyla. A vůbec. Na co myslíš, že jsem si nechala udělat pás? Babi, prosím tě, neblázni. Včera tě píchalo u srdce, když jsme málem volali doktora. To jsem měla zaražený větry. Ale dneska je mi prostě báječně. Jen aby. Ostatně, kdo zjistil, že nábytek v Polsku je o mnoho lacinější než u nás? Já, no. A teď, když se tam konečně jede, chcete mě z toho vyšachovat. Styďte se. Evičko, nemáš něco na ty buchty? Budou se nám hodit. Zpívej píseň penízku, kapsu plnou žita, kosí havě tucty dva, koláči je skryta. Stejně si, babi, myslím, že bys měla zůstat pěkně doma a koukat se na televizi. No, nedávaj náhodou slečnu Marplovou. To by se ti tak hodilo. No, dobře. Marplovou jsem samozřejmě vzala taky. Kdyby s vámi mladejma byla nuda, jako vždycky. Emil, já jsem to věděl, že na něj spolehnutí. Čau, Emile, už jdem? Evičko, že to se mnou myslíš dobře, ale budu mít přece s sebou vnuka a zdravotní sestru. No tak, co se mi může stát? Evi, tak... Dej mi na mýho Davídka pozor, Franto. Jo. A taky bacha na polský policajty. Děsně rádi pokutujou. Klídek. Hele, klídek, Emile, večeru máš zpátky. Šťastnou cestu. Díky, Emile, večer, čau. Babi. No? Všimla jsi, jak na tebe ten polskej celník koukal? Ten na to by mohl oči nechat. No, protože mám v pase 10 let starou fotku. No jo. Ale podívej, nevypadám na ní tak trochu jako slečna Marplová. Babi, no. Jako kdyby si z oka vypadla. Nech toho, babi, nebo se ještě vybouráme. Ale... Františku, jak jsme na tom s časem? V pohodě, za necelou hodinku jsme tam. Vždycky se nechceš jít podívat do toho krámu. Víš, kdo dal panu Fortescuovi do džemu taxin? Gladys, samozřejmě. A víš, kdo to vyluštil? Slečna Marplová. No, ten naiva inspektor, ne, ale by na to nikdy nebyl přišel. Pojď, babi, potřebuješ se protáhnout. A jsou tam k vidění opravdu pěkné věci. Ta tvoje Marplová ti neuteče. Některé dámy mají hod v životě štěstí. Já umím vyluštit ledatek křížovku. Františku, zastav. Babi, tady to nejde. Ne, nepovídám ti, zastav. Já už to vážně... Nevydržím. Co tam dělá tak dlouho? Co asi?
Evi, nechceš se tam radši podívat? Babi! Kde jsi? Babi! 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 Vstávej! Na tyhle tvoje žertíky fakt není čas. Babi! Ježiši Maria. Franto! Ona je mrtvá! Vydrž, Evi, vydrž to. Víš, co by to bylo za polízanici? Úřady, zinková rakev, teď by to stalo nejméně 100 tisíc. Dobře, dobře. Od 13 let mě vychovávala. Žehlila všechny mý průšvihy ve škole. Naučila mě všechno, co má správný kluk umět. Střílet z praku. Já to pořád nedokážu pochopit, že není. Nebejt jí, tak jsme ani neměli kde bydlet. Prosím tě, nech toho, nebo to nevydržím. Mám jenom jedny nervy. Promiň, prostě jsem jí měl rád, se omlouvám. A já snad ne. Neměla s náma prostě jezdit, jsem ti to říkala. Jaký mě jsi to říkala, tak já jsem jí snad nutil, nebo co? Prosím tě, nehádej se a koukej se na cestu, ať se nedostaneme do dalšího maléru. No, tak jak to vypadá, tak v něm jsme. Deň dobrý. Dobrý den. Dokumenty, prosím. Děkuji. I letos je jezdí v teréně zabudovaným. Co říkal? Kolik se jezdí v obci? Promiňte, my jsme se zapovídali s manželkou a já jsem to přehlíd. Co se stalo té staré paní? Nepotřebuje lékaře? Ne, to nic není. Udělalo se jí trošku špatně a před chviličkou usnula. Zatracený policajt, to bylo peněz. Evo, pojď ji podržet. Tak, výborně. Ty si myslíš, že to, co děláme, je nutný? Viděla z toho policajta, jak na ní zíral. Hele, jednou nám to prošlo, po druhý už nemusí, co asi řekneme na hranicích. Taky můžeme říct pravdu. No, ty jsi se snad zbláznila. Převážet mrtvolu ze země do země, to není jenom tak, z toho by taky mohl být pěkný průšvih. Clo normálně zaplatíme, takže o nic nejde. Klid. Holka, klid. Přestaň, blbou, nenech toho! Slyšíš? Nebo byku, co to tam máš? Tak ty jsi babík. Nechceš bochtit po babíku? Ne, já vem si. Babíku, ty mrsou nejeden. Co pak se nikdy neunaučíš loudit? Promiňte, ale on je vám těsně na sladký. Co to vezete? Nábytek. Manžel ho právě proclívá. No, kdybych nevěděl, jak Bobík strašně miluje buchty, tak bych si myslel, že máte ve skříni mrtvolu. Vážně? Víte co? Vemte si je všechny. Ne, to ale jo, nám byste nic tvrdli, než dojedeme domů. Tak děkuju. To je hned vědět, že máte měkký srdce. Děkuju. Bobíku, dej! Co je? Jsi fakt skvělá, něco takového bych od tebe nečekal. Já jsem... Teďko na mě nemluv. Promiň, já jenom chtěl říct, že jsi děsně ducha přítomná, rozumíš? Představ si, že by ten celník vlez normálně... To je dobrý. Díky, pane. Tak co? Je to lepší? No vidíš, já jsem říkal, kafe a panák to spraví, pojď. Jo. No to snad... Evi! Co je? Evi! Takže ten pacholek vám ukrad auťák i s babičkou. Poslyšte, já už sloužím hezkých pár let, ale něco podobného jsem ještě nezažil.
Promiňte, vy jste říkal Pacholek. To znamená, že toho neznámého pachatele už máte? No, zdá se, že nakonec budete mít jenom štěstí. Těsně předtím, než jste přišli sem k nám na stanici, zadržela hlídka jednoho podezřelého při běžné dopravní kontrole. To jako v našem Davidkovi. Vypadá to tak. Popis aspoň sedí. Víme, že ho ten darebák docela sprostě ukradli s tím vaším nábytkem. Ale ten Pacholek zatlouká, zatlouká. Nakonec z toho bude jenom přestupek a my ho budeme muset pustit. Tak to teda ne. To by babička nikdy nedovolila. Při vší úctě k vaší mrtvé, paní Frištenská, babička už do toho nebude mít co mluvit. Ale bude. A vím jak. Tak pojďte, pane Vopinko, pojďte sem blíž, pojďte. Ty pouta jste mi dali neoprávněně. Já jsem to auto viděl, bylo otevřené, chtěl jsem se akorát projet, ale já jsem opravdu nic neukradl. No jistě, fakt jsem nic neukradl, opravdu. Takže jsem nic neukradl. Ne, opravdu jsem nic neukradl. A komu, pane Vodrážka, přišijeme tohle? Co myslíte? To snad ne, no mě ne. Jako já jsem to auto ukradl, ale tohle opravdu ne. No opravdu, věřte mi. To mě nepřišijete. Co nám pomohla paní Frištenská? Ten chlap je členem gengu zlodějů a auta díky vám přiznali to, co neproved. Ani jsem netušil, že to bude taková trefa. Mně neděkujte. Tady nemáš kapesník. Tak nashledanou. Nashledanou. Babička možná. A nakonec to přece jenom dokázala. A pak, že uměla vyluštit leda křížovku. Svatba udělá ze dvou lidí jednoho. To je pravda. Jenomže potíž je v tom, který z nich to bude. Který? Helena Kružíková. Jiří Brož. Ke třemstům dopisu přišlo od vás na téma žena pod pantoflem. Když ten jeden vládne. V roce ženy jsme dostali bezmála tisícistránkovou obžalobu tvora, kterého jsem si pozvala, aby mě dosvědčil, že si nic nevymýšlím, že opravdu tací se mezi námi pohybují, chodí, jedí, spí, hovoří a říkají si muž. A kolik dopisů na toto téma přišlo od mužů? Málo. Jen několik málo statečných mezi všemi našimi muži neváhalo na sebe obrátit zrcadlo sebekritiky. Jsou muži, kteří
aby ušetřili, kupují svým ženám vlastnoručně i klobouky. Ve výprodeji. Jsou muži, jejichž ženy dostávají zpravidla vždy to, co muž potřebuje. Rybářskou loďku, horolezecké lano, stan, pušku, jednušku. Jeden manžel koupil své ženě k narozeninám dokonce i prase. No a když se dozvěděl, že dvě prasata pohromadě lépe žerou a tím i více přibývají, dostala k svátku druhé prase. Je to tak? Je. Ale teď pojďme k našemu příběhu. Takhle to vždycky začíná. A pokračování je zde. Autorka našeho prvního příběhu, Miroslava Horká z Přerova. Vážení bakaláři, po vyhlášení vašeho námětu jsem se rozhodla napsat vám příběh naší blízké příbuzné, se kterou jsme žili dlouho pod jednou střechou. Marie byla o hodně mladší a nesmírně svého muže milovala. A ten, povoláním ekonom, z toho těžil až příliš ekonomicky. Marie? Ano, Emilku. Co tam děláš? Čistím ti boty. No ale boty se čistí na chodbě. Já už jenom leštím. A víš, že máš v ledničce dva pytlíčky jahod? V jednom jsou tři a v jednom čtyři jahůdky. Tak to je chyba, Marie, protože dva pytlíčky předně zaberou víc místa, to tedy za A. A za B, jeden pytlík se promrazí líp než dva, jasné? Promiň. No to nic, to já jenom pro příště. Ale pamatovat. Mám už připravit večeři? Kolik máme hodin? Za 5 minut 5, přesně. Ano, správně. A co máme dělat podle rozvrhu za 5 minut 5? Drobné domácké práce. Tak se prosím řiď podle rozvrhu. Co s tím tady pořád šukáš? Drobné domácí práce. A ráda se přitom na tebe dívám. Vážně? Mhm. Že už se ti tady dělá plešička? Cože? Taková hezonka. Tak prosím tě, pěj s tou marketko trošku stranou, no. To je můj rozhod na příští den? Ne, to je na příští 3 dny, protože já jedu s doktorem Borkovcem a s Machem na služební cestu, víš? No, tak. Tak, 6:30 budíček, no. Potom osobní hygiena, příprava snídaně, 7:20 snídaně. Po snídaní odevzdání kufru. Tak, pozor. A teď uvnitř. 3 košile a ostatní náležitosti podle příkazu A4 z prosince minulého roku. Ano, dál. 7:30 rozcvička. Kolik je hodin? 5:01 přesně. Co říká rozvrh na dnešek? 5:00 připravit večeři. Správně. Tak vidíš, zase jsme se spozdili. Nezlob se. Prosím tě. Doufám, až tady nebudu. Že nebudeš švindlovat. Naopak. Miluju povinnost bez kontroly. No já tě přece nekontroluji, Marie. Já se snažím, a myslím to docela upřímně, být tvé lepší já. Tvé horší já má nápad. Jistě. Když zítra odjíždíš, uděláme si dnešní večeři trošku slavnostnější. Zapálím na stole svíčku. Ale miláčku, víš přece, že šetříme na nový nábytek. Pro jednu svíčku. Za týden máš narozeniny, to by byla druhá svíčka. Pak máme výročí svatby, to by si třeba vymyslela i restauraci. Ne, povolím jednu svíčku. A ke konci roku nebudeme mít
ani na nájem. Máte takovou červenou, trošku už upálenou. No výborně, zase bude hodit, až někdy vypnou prout. Dneska jsem viděla krásný stoleček, ten by se hodil do obyváku. No, tak krásných stolečků je spousta, ale my potřebujeme praktický stoleček. Takže dobře, že takové věci umím vybírat jenom já. Víš to? Vím. Ty koukej jenom žít. A mě, miláčku, nech ten tvůj život pěkně organizovat. Tak co je? No proto. Prosím tě, běž otevřít. Dobrý den. Dobrý den. Nedáte si šálek čaje? Čaj? Porán? Už jsem hotov, Karlíku. Tak. Tak, pa. Nashledanou. A přesně dodržovat minutáž. Hm. Tak. Pa. Tak, nashledanou. Nashledanou. Kamaráde, tohle mít doma, tak na služební cesty raději nejezdí. To jsem si naprosto jistý. Právně, takový dopadnou nejhůř. No ale proč? Víš ty, co tady bude dělat? Jdem na do konce přesně o každé její minutě. A teď, schválně, teď. No tak schválně teď, právě sklidila se stolu, začíná cvičit. Ty, můžu se podívat? No klidně, Spartakiáda taky nebyla tajná. Fakt? Ona opravdu cvičí. Ty, ta je rozkošná. Dobrý den, promiňte, já sleduji jeho paní, já jsem soukromý. Dobrý den. Dobrý den. Ahoj, Machu. Ahoj. Šofér šel na gulášovku, tak si mám zatím číst noviny. Takže ty tvrdíš, že Marie... Aha, ale já nic netvrdím, já to vím. A jak si to mohl dokázat, člověče? Pojď se třeba takový vlčák. Víš, co to dá za práci? Aby třeba hlídal kus masa a nesežral to? Prosím. A protože pochop, to je v podstatě proti příše toho psa. No, a jde to. A co má pro boha ten čokl společného s tvou Marie? Tím chci říct, že se ženou je to daleko jednodušší, protože žena ta je od přírody podřízena muži. Tebe tak slyšet moje babička. Jo, kamaráde, ta prsáce vybílila hospodu. No dobře, dobře, budíš jí to přáno, ale moje Marie je moje Marie. A co kdyby, dejme tomu, zasáhnul Deus ex machina? Co machina? On mi stačil šikovnej instalatér. A co kdyby ti přišla na milostný dopis? Tak se ti ten domeček z karet zbortí. Nepíši milostné dopisy. Já myslím, kdybys dostal milostný dopis. No prosím tě, od koho? Tady od Macha třeba. Co blbneš? Napíš. Drobným písmem a kudrlinky. Jakože to je od ženský. Píš. Milovaný Emiliáno. Aha, a to jí jako přijde, jo? O cože to naruší tu tvou jistotu? Emiliáku. Milovaný Emiliáno. Tak mládem si klidně, ale zbytečně se namáháte, protože moje Marie za prvé by mě nikdy dopis neotevřela a za druhé, i kdyby ho otevřela, tak by vždy počkala na moje dispozice. Tak ode mě žon Burčák. Co Burčák, když víš, že nepí? Tak to tvrdí, že vyhraješ. Jo. Že to otevře a pak se budou dít věci. Jasný? Jasný, o kilo šunky, libové. Tak jedem. Píš. Doufám, drahoušku, a doufám, drahoušku, že tě můj dopis zastihne. Počkej, počkej, že tě můj dopis zastihne. Ještě před odjezdem. Ještě. Nevím. Počkej, počkej, před odjezdem. Nevím, jak to ty tři dny bez tebe vydrží. Ty tři dny bez tebe vydrží. Thank you.
den. Já nesu dopis panu inženýrovi. Děkuji. Je prý to strašně důležité. Mám to odevzdat jenom jemu. No neboj se. Já mu to určitě předám. Ne, děkuji. Od cesty jsem dostal. Naschledanou. Naschledanou. Tady Roháčková. Roháčková. Dobrý den. Prosím vás, nestavil se u vás manžel? Ne. Byli pro něho doma. Já vím, ale přišel mu nějaký důležitý dopis. Tak jsem si myslela. A nebudete s ním telefonovat? Slíbil, že zavolá spoledne. No, on je už trošku rozlepený. Já vás poslechnu, třeba to opravdu spěchá. Moment. Tak mu píšou, že... Haló? Ano. Ne, promiňte, jistě. Ne, není to nic důležité. Dala jsem, co mám, svou nevinnost, své mládí a svý vnady, a za to všecko, za to dohromady, mě odkopneš jak nepotřebný práv. Však já, až pomstím se, však já, až pomstím se, však já, až pomstím se, až pomstím. Třicet. Vybrat nebo vložit? Vybrat. Korun, stovek nebo tisíc? 30 000. To chcete zrušit knížku? Ne, počkejte, nechte tam 20 korun, ať má radost. Je opravdu velmi praktický. Začte se podívat, můžete si upravit výšku podle toho, jak potřebujete. Je prostě velmi praktický.
Připadá mi až příliš prakticky. No, to opravdu je. A nemáte tam nějaký méně praktický takový stoleček čistě pro oko? Jeden takový by tady, myslím, byl. Pojďte prosím se mnou. Tak, prosím, tento. Pěkný. A k čemu je to vlastně dobré? Ano, velice pěkný. Bohužel sám nevím, k čemu se dá prakticky použít. Tak tenhle bych si vzala. Přání, prosím. Koně. Ano, a máte na mysli určitou reprodukci nebo určitého umělce, určité období? Nechám to na vás. A hlavně, aby bylo vidět, že je to kůň. Manžel totiž koně nesnáší. Pardon. Marie. Oldo! To je náhoda. Co tady děláš? Byl jsem v nemocnici. Ale co pak? Srazil jsem se s tankem, on to vydržel, já ne. Za 3 dny jsem v pořádku. A co svatba? Hned jak budu fešák. Co dělá maminka? Za měsíc jede do lázní. Potřebuješ pomoc? Víc, než si myslíš. Tak pojď. Tahle, ta se mi nelíbí, ta je taková strašně nepraktická. Podívej se, tahle. Co? Tak 5 rolí této. Jak teď budeš salutovat? Služební řád pamatuje na všechno. Hlavou. Doklady jsou druhý četeři. Ale přece vy jste vidíte, že... Doklady. Dovolte, prosím. Tak pojďte aspoň na kafe nebo na čaj. Musím už utíkat zpátky. Ale že byste tam měla zběhat. Ne, jenom kafe a čaj. Tak na shledanou. Ahoj. Na shledanou, dík. A co Oldo zítra? Když budu mít vycházku, tak určitě. Na shledanou. Ahoj. Na shledanou. Tak jdem. Kamaráde, ty máš kliku. Doklady v pořádku, ještě takovou ženskou. Stěhovali, to tady žádné šramy. Lidi už neví, co by roupama dělali. Tak přezout? Přezout. Tak co? No co? Těším se na tu šunku. Emilku, vy už jste se vrátili? Co to má znamenat?
Pardon. Život není peříčko, kamaráde. Co to má znamenat? Hojíne! Chyba, bratranče. Četar. Komu on říká bratranče? Emilku, já se ti divím. O jahodách v ledničce máš perfektní přehled. Ale moje rodina? Olda je na naší svatební fotografii 12. zleva. Co Olda? Neznám. Žádného Oldu v rodině nemáme. Za týden mám s dovolením svatbu. No podívejte se. Můj otec je Havránek. Marín otec je. No Havráne, Oldo, promiň ty chlape, já tě vítám u nás. Počkej, ty se budeš ženit? No prýma to, když já jsem před lety. Prosím tě. Co je to? Kundrahošku. Překrásné zvíře. Lepší než večák, co hlídá kus masa. Tvoje paní má opravdu kus. A toto? Co má znamenat toto? A toto? Co znamená toto? To my jsme se totiž, milá paní Marie, vsadili, že... A ten dopis, ten jsem diktoval já, promiňte. Shledanou. Marie, mně se zdá, že si ty 3 dny přesně nedodržela náš rozvrh. No, kde pak ho máš? Tak ty ses vsadil. Kde pak ho máš, miláčku? Tady. Polibek není v rozvrhu. A vůbec, víš co, miláčku? Pojď se taky vsadit. No a o co? Že už pro mě nikdy žádný rozvrh psát nebudeš. Víš co, miláčku? Uděláme si slavnostní večeři. Kdyby se ti to ovšem nelíbilo, tak můžeš jít na večeři do restaurace. Zůstaneme doma. Můžeš nosit na stůl, miláčku. První pantofel máme šťastně za sebou. Pěkné, že? Když to takhle dopadne, pak je to pěkné. Ono se říká, že když 2 sedí na jednom koni, tak jeden z nich musí sedět vzadu. Proto je dobře, když si občas přesednou. Já vím, je mezinárodní rok ženy a být ženou je opravdu těžké. Protože obvykle musí žít s muži. Tak takhle jsou ze začátku rozněžnělí. A potom? Mám doklady i z venkova, kdy žena volala na muže, aby šel pomoci s odvázaným koněm a slyšela odpověď. Nemůžu, úplně bych se probudil. Ale ženská lest nakonec vždycky nějak zvítězí. Já vím. Babičina taktika. No ano. Když babička Josefina chtěla, aby dědeček v domácnosti něco udělal, žádala vždycky pravý opak. Ale tenhle ten je velice zajímavý. Autorkou druhého našeho příběhu je Jarmila Veselková z Křenovic, okres Vyškov. Vážení bakaláři, myslím, že příběh, který popisuji, není zdaleka ojedinělý. Moji tchýni emancipoval tchán tak, že směla štípat dříví, nosit uhlí,
kopat studnu, překládat střechu. On hlavně dohlížel. Kromě pátku večer. To měli ještě s dvěma kolegy z družstva a v hostinci partičku Mariáše. A všichni tři naložili doma ženám co nejvíce úkolů, aby je nerušili, a vyzvedli si je s krčmi co nejpozději. Jeden pátek, byl to právě rok, co si pánové založili svoji společnost, pořádali výroční slavnostní hru. A tehdy tchyně dostala nápad. Tak se ti ty rohy tady krásně zasádroval. Zeď jsem pěkně oškrabal. No, to víš, no, tu otrockou práci jsem za tebe tady odřel. No, jo, hlinku máš v rohu, sádru taky. Tak, no, než se vrátím, já tady budeš píkat někdo, víc. Zase ty vaše karty. Co? Zase ty vaše karty. Jak to zase? No každý přece musíme mít nějaký rozpílení. Ty máš svaz žen, já zase Mariáš. Prosím tě, jak to můžeš srovnávat? Copak to je nějaká společenská činnost vysedávat v hospodě? Copak já vysedávám? Pivo urazím vždycky v šenku ve stoje. Jo, a hezky si to tady pokrop, ať moc nenaprášíš. Jdeš k Helánům? No kam jinám? Přece ti tady nebudu překážet. No a než se vrátím, tak to tady bude jako v klídce, že jo? Tak čau, puso. Dobrý večer. Ahoj. A to už vás vítá. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak. No jo, to má dneska jiskru, co? No, a olezený pěkně. Tak. Tak, kruci. Jenom při voně. Při voně. Děkuju. Na hru musí být čistá hlava, obzvlášť dneska. Co je, Vašku? Když mě všecko hnedka tak bere. Vloni, když mi Vašek poslal tu fotografii před rozvinutou zástavou, já kluci bulil až do rána. Mě kota, co? No a co, jak je to s ženskýma? Spolehni se. Květě jsem vysadil všechny v okna. Do půlnoci mám o zábavu postaráno. A co Maruš? Sáduje strop, holka. Lepší, jo. Sedma. Sedma. Stovka. Lepší stovka. 107. 107. Dobrý. Dobrý. Žebrák. Kdo je? No tady. Mohla jsem jít na durcha, ale hlásím žebráka. Když já se to v životě nenaučím.
Já bych šla raději sadrvat ten strop. Tady, holky, neblázněte, tak kdybychom mládí strávili na štafli, to chci udělat rázný konec. Aby se z toho už v životě nevzpamatovali. Já mám strach. On si dupne. My si musíme dupnout. Tak. Já bych raději šla štrikovat setr. Ne! My musíme překvapit promyšlenou organizovaností. Ty, karty nech na mě. Podívej se, tady to máš všecko napsané. Královský pár, po každém hlášení udává trumfovou barvu ohlášená dvojice. No. Kromě toho může jít do hry i držitel srdcového esa. No. Obyčejná hra fleková, reovaná, tuty, ruti. No, já raději půjdu. Sádrovat strop! Počkej, Maruš, jestli jsme přece taky měli prohraný. No, už to plánovali na farval, pamatuješ se? No. A dneska jsou za jesle vděčný mužský. No, no. A sama obsluha, 2 roky to trvalo, než jsme ji prosadili. No. Tak jo. Ah, ale to není všechno. Mám ještě něco. Fleková, reovaná, tuty. Retuty. Barva. Dobrá. Strouha. Já jsem Durch. No. Tak, kluci. Držinku. Ale nešlukovat. Děkuju. Na hru musí být čistá hlava. Vidíte, chlapi. Já když si vzpomenu na Marušku, ono je to na tom světě pěkně zařízený. A Květuš? Jako bych ji viděl. Dobrý večer. Dobrý večer, Vespolek. Máš vymalovaný? Ne, Venoušku, ale tak jsme si řekli, že zábavy není nikdy dost. No, když tady máme tu rovnoprávnost. Maruš? To je úplná vzpoura. Promiň. Květo, co to děláš s těma rukama? Míchám, Gusto, míchám. No jo, ale co ty vysazený v okna? K nám tam každý vleze. A kdo by kradl, když to všichni v hospodě? Maruch! Přece bys to nevzala do ruky. Ty to taky bereš do ruky. A dneska žensky dokážou to, co my. Tohle přece bude objektiva mužská záležitost. Dobře, takhle už to nebude. Můžeme řídit kombajn, tak tuhle mužskou záležitost vládneme taky, no ne? Tak co to bude, Moušková? Černý Petr? Mariáš. A hele, víte, jak se ty obrázky vůbec drží v ruce? A jestli pak vy víte, šámo, že Mariáš pochází z německého kulturního okruhu? I když neznám přesné datum vzniku této hry, je nesporné, že pravcem byla hra 660 s datem roku 1652. Spatřil tedy světlo světa 4 roky po skončení 30leté války. Re, jedem. Ale zvoní. A lup mezi žebra. A trum. A zase trum. Nějak zajímavý věc. Gajdová šla tvý starý listama pod kule a vůbec nestihla barvu. Hele. Louši, no? Co pak neexistuje nějaký zákon, že ženský nesmí hrát v hospodě karty? Konej svou povinnost. No kamaráde, já vím jenom, že se nesmí nalévat mladistvím, řidičům a podnapilým. A s tím jsem vydržel 40 let. Babo.
No počkej, kdybys ovšem chtěl veřejně prohlásit, že tvá stará je mladistvá, no tak to je docela něco jiného. Já veřejně prohlašuju, že jdeme všichni domů. Nic jiného jsme si vlastně nepřáli. Poveselili jsme se tady. Bylo to moc hezký. A doma to bude ještě hezčí. Naschledanou! Naschledanou! Taková hodná ženská to byla. A teď ve veřejné místnosti hraje tvý starý zelenýma pod kulem. Já to nepřežiju. Ještě loni jsem někomu říkal, že máme šťastný manželství. Nenecháme to na zítřek. Pepák, a navíc ještě musíme projednat něco moc důležitýho. Ty dones smeták a podrž mě, to tady mě šíleně bolí ruka. Tak, co blbneš, čověče, co? A teď budeš přísahat, opakuj po mně. A. Již nikdy nenaložím manželce práci a neodejdu do hospody za zábavou sám? Tak to ze mne nedostaneš, kdybych tady měl stát do rána, rozumíš? Jak jsi to říkala, Haničko? Práci. Práci. Si budeme vždy dělit. Si budeme vždy dělit. Na půl. Na půl. A to vždy rovným dílem. A to vždy rovným dílem. To přísahám. No. To přísahám. To přísahám. To přísahám. Ale že mě to prozradíš, jak to bylo s těma listama? A druhý pantofel máme za sebou. Poslyšte, co byste dělal vy, kdyby vaše žena začala hrát Mariáš? To nevím, ale asi bych se pokusil vyhrát na ní svoji výplatu zpátky. Tak takhle oni si představují emancipaci. Vyhrát zpátky výplatu a na nás nechat všechnu dřinu. Vůbec, když jsem pročítala vaše dopisy, došlo mi, že jsme si s tou emancipací značně pohoršili. Ten je pořád na fotbale, ten na střeše mezi svými holuby, tenhle ve filatelistickém kroužku a ten dokonce na výstavě afgánských chrtů. Jen my ženy jsme pořád pěkně doma, aby oni mohli přijít občas na kontrolu. Třetí příběh se odehrává na základě dopisu Mariana Crkoně z Puchova, který něm vypráví příběh jedné ženy. Naše manželství bylo takové zvláštní. Můj muž se na mě nikdy nezlobil, ale za všechno mě pokutoval. Pokuty jsem musela platit z peněz, které mi dával na domácnost. Vybrané pokuty pak ukládal na zvláštní fond pod heslem Lada. Ahoj. Ahoj. Aha. Weigl,
A dokonce velký vajgl, dříve se tomu říkalo tygr. Byl tu instalatér, konečně nám opravil tu karmu. Tak to je něco jiného, konečně se vykoupujeme. Původně jsem ti chtěl dát 5, ale vzhledem k tomu instalatérovi ti dávám 2 a příště mu dej na vajgli talířek. Víš, co stál ten popelník? Pokuta. Chválím. Kam pak se to kouká? Tam. Ujednotili jsme se, že bude stát takhle. No? Není rozárka hezčí z anfasu? Promiň, příště bude stát tak, jak si přeješ. A víš, že má dneska výjimečně dobrou náladu. Slibok, víš proč? No, protože mám nejhezčí výhled z okna. Ne. Pojď. No? A to je celé naše? Celé, Zdeni. A musím ti přiznat, že kdybys byla víc pořádná, tak to ještě nemělo motor. Co je tohle? Holoubek. Letěl? Jak to, že jsem to viděl dřív než ty? Promiň. Ale nechtem. To je jako kdybys šla na jemné švýcarské hodinky krumpáče. Moment. Tohle je tvoje. Pepánku, jak já se o to auto budu starat? A až si sednu poprvé za volant, tak ti na počest udělám bažanta s brusinkama. No, bažanta s brusinkama asi nikdy v životě dělat nebudeš. Já ti nerozumím. Podívej, Zdeničko. Jeden člověk řídí a druhý se vozí. No, a protože tě mám rád, tak se naše Zdenička bude vždycky jenom a jenom vozit. Ale vždyť já jsem s tátou už jezdila jako malá holka. Kolo od nákladňáku jsme spolu vyměnili za 4 minuty. No, kolo si občas vyměnit můžeš. Poslyš, ale viděla ses vůbec, jak vynášíš například smetí? Že ty vůbec neumíš odbočit za roh? Každý normální člověk, když chce zahnout za roh, dejme tomu doprava, tak vždycky vykročí pravou nohou. A ty levou. A myslíš si, že s tím tě pustím za volant? Že si vezmu na svědomí tvůj život? Ale táta mě na rovině půjčovali 5 tunku. Tyhle krásné ručičky, vidět zpřelámané. To křehké těličko zlomené jako stvol někde ve škarpě. Zdeničko. Ne, ne. Zase. Ukaž. Ale jemně. Přitlačit se může až po půl roce. Ty někam jedeš? Jo, do pojišťovny. I když jsem si za volantem 100% jist, tak člověk nikdy neví. To jsi nesmírně laskav, Jaroslave. Děkuji, ale prosím tě všechno v největší tajnosti. Ano? Děkuji. Promiň, už musím končit. Ahoj, ahoj. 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 Tak si představ, že mi to od úřadu až sem trvalo rovných 14 minut. A před tím trolejbusem? 9. Co to křeslo? Ujednotili jsme se, že bude stát tamhle. Kolik? 10 korun. Tolik? No ten vůz strašně žere. Přesně tady a ne jinde. Sluníčku sem nesvítí, takže dám co?
křeslo nevyšisuje. Jenže dneska je miláčku zataženo. Jo, udělá se díra v oblacích a je malé. Přihlásila jsem se do kurzu šití. K čemu pak je to dobré? Ušetřím, všechno ti ušiju. No to je skvělé. Musíme si koupit tu houkačku, co praší chodce. A k čemu to je dobré? Protroubit se. Dneska se člověk může s autem jedině protroubit. Jenže v městě je houkání zakázáno. Ty moje naivní holčičko. A s touhle hlavičkou bys chtěla řídit? Víte, že bych si s vámi jako s partnerkou docela rád zajel rally? Děkuji. Vás nic nevyvede z míry. Dlouholetá praxe. Tak, co kdybychom si zkusili letní start? To ale není v instrukci. No právě proto. Víte, jak to dělá? Spojku na zem, plyn na tři čtvrtě. Směr, Monte Carlo, jedem, mladá dámo. Člověče, to takhle pravidlo praví ruky. Promiňte, já mám ženu v porodnici. Chudák dítě. Takovýho tátu vyjevenýho. To má pěkný vyhlídky, robátko. Co? Viděla jste už někdy v životě takovýho pitomu? Často. A tady? A tam? Já toho pavouka jednou vyhodím. Pavouci nosí štěstí. Jo? Víš, že mi ho dneska zase přines? Tak povídej. Jedu armádní. Pěkně 50. Najednou kouknu vlevo a vidím auták. Tak jsem na to lupil. Chlap byl z toho celý vyuchaný. Jasně. Pravidlo pravé ruky. Přesně tak. Jel do porodnice, takže se mu to v té hlavě trochu popletlo. Chudák dítě. A co ty tvoje kurzy šití? Seď. Řízení musí mít člověk prostě v krvi. Pohotové reakce tomu tě nikdo nenaučí. A já čím dál tím víc pozoruji, že to tam mám, že je to prostě, no ve mně. Mám to plné krvinky. No ne? Pro tebe. To ty? Já. Baum, vole. Baum, strom, vole. Bavlna. Prvotřídní drážďanská bavlna. Aha. Aby bylo jasný, z jakého je to materiálu. Ve vedlejším kurzu šili pyžama z plátna. No, mohu ti říct, že jsem nadmíru spokojen. Ráda bych se přihlásila do kurzu pro pokročilé. 100% souhlasím. Tak, nebojte se, šlápněte na to. A smykem, plyn. Nebrzdit, výborně. Výborně. A ve směru smyku. A teď si to zkuste na zpátečku. Výborný. Tak, ubrat. A točit. Dobře. Točit. Dobrý. Výborný. Výborný. Poslyšte, tak se mi delší dobu zdá, že jsem tu zbytečný. Co navrhujete? Kafe. Jenom jednu kostku. Ten volant je v tom autě tak nějak stále mohutnější. Jak víš, miláčku, zítra je MDŽ. Budu potřebovat modrý sváteční oblek a 9 kytiček fialek. 9? Mám na našem oddělení slavnostní projev za muže, takže chci, aby to bylo pěkné.
A ten projev? Já sám. Ještě jednu prosbu mám. Poslouchám. Potřebuju, abys jela zítra se mnou. Ráda. Přesně v 10 musím být s vozem servisu. Dostal jsem od Dvořáka poukaz na celkovou prohlídku. Zdarma. A co já s tím? Nejde mě nějak baterie, víš? Potřebuju, abys na mě počkala před úřadem a držela nohu na plynu, až to odstavím. Nic to není. Jen jestli to pochopím. Víš, je strašně důležité, aby to nezhaslo. Mám všecko propočtené na minutku. Drž, nepouštěj, i kdyby se ti chtělo. Můžu vám s něčím pomoct? Děkuji, to je jen maličkost, to spravím sama. Ale přece bych vás ráda o něco poprosila, jestli vás to ovšem nebude obtěžovat. Prosím. Ano. Ženy jsou dnes stříbrné misky, na které klademe zlatá jablka. Říká se, že ženy podněcují muže k tomu, aby vytvořili veledílo a přitom jim do cesty kladou překážky. Ne tak u nás podniků. A proto si vás, žen, tolik vážíme. Dříve se při vyznání klekalo na zem. Bylo čistěji, nepadal popílek, tráva byla hebká. A proto já se přimlouvám za renesanci vyznání lásky. Klekejme do asfaltu, a říkejme slova lásky každý den. Vám, ženám. A jedem. Pane řidiči, to je váš vůz? Jistě, soudruhu. Co je to tam za značku? Zákaz stání. A vy jste tady s vozem co? Já jsem zde nestal, já jsem zde měl projev. Projev? Řidičský průkaz, prosím. Ale soudruhu, já nemám moc času, manželka musí do porodnice. Do porodnice? Do porodnice. Pane řidiči, vy jste pil. Ono to na ní ještě není moc vidět. Vy jste požil alkohol? Ne. Totiž jenom symbolicky. Musel jsem. Mrda, že je jednou za rok. No, tak si vystupte, budeme foukat. Ale to přece nejde před ústředním úřadem foukat do balonku. Pane řidiči, měl jste v úmyslu jet, tak si musíte fouknout.
Neměl v úmyslu řídit. V tomhle stavu by ho za volant nikdy nepustila, pojedu já. Falšovat úřední doklad, víš, co tě to může stát? Je pravý. Ne, co pak? Nic. Děkuji, je v pořádku. S dovolením. A vám uděluju pokutu 50 korun. Pokutu za co? Co je to tam za značku? No, tak. Kde jsi to sehnala? Při tom šití. Tak to je ztracený. Proč? Touto přípravu 20 tam pojedem hodinu. Myslíš? Co blázníš? Silnice je támhle. Beru to zkratkou. Pozor. Je. Promiň. To nic. Máš to za 5 korun. Ale půjčíš mi ho někdy, viď? Manželství je vůz na půl. Víš, že to je můj nejhezčí medeže. Ale můj ne. A je to za námi.